Monkey Shop A. Tak pro řádku, koš nádherný, na základě žádný zádrhel. Tak to bude vypadat velice dobře. Bečko na místě. Rozhovo za zajce. Proudovský kapska na čáře už sedí a čekají na vodu. Voda je na perči 19. vteřině, takže číslo bude náštěk. Vidíme, jak se krásně ptojí perče, ale výpro kranko 26.17. 26.17. Je čas děvčat Lišov a...